Takže čauky lidi, já jsem Koně Prostě Anders u další, u prvního dílu z challenge a jsem tady společně s Lukasem 25, lol. A musíš mu toho mluvit takhle. Máme challenge takovej, že já si svačím takhle boty na ně. Tak a přejdu takhle po té ulici, kde je všude ta voda. Tam až přejde, takže. No, takže k tý křižovatce myslím. Nebo si na to nějak dlouho okecávat a nemůžu. Jenom nic, že já nemůžu, protože rodiče by byli nasraný jako kráva. Takže tak. Teplá voda. Mě jako když... Já bych tam dělal... Hele, přijdeš to až k tý křižovatce velký, nebo ne? Jo, no, tak on to dá až k tý... A jdi to jde takhle, jakože přes tu louži, ty vole. Jsi blázen. Možná to bude na dva díly, jeden den možná bude. Jeden bude první díl, bude... Jo. První díl bude možná... První díl bude u mě. A druhý díl možná bude u Lukase. Takže ještě uvidíme. Au, to musí bolet. No šlape po štěrku, víte. Já tam nejsem vidět, jinak jako jsem tady, tada. Když mi někdo... Ta louže tam. No seš. Rebel, vole. Ale já jsem nedávno. O, on šel tu do hovna. Já jsem... Já jsem včera, myslím, že. Včera. Tak bylo docela taky pršelo. A já jsem byla u louže. A já jsem se tam zachtala v té louži nohama. Vím, že to byla taková paráda. No a to je konec challenge. V dalším díle uvidíte možná mě. To ne. Ne, to ne, ale až tamhle si zase. My ještě... Ty vole. Já to léko. Tam ten máš máme teď srazil. Pardon! Já mám pro tam srpa. Sorry, jako! No a v příštím dílu uvidíte mě, což bude ještě dneska, kdy jdeme zpátky a bude to u Lukase. Takže se určitě podívejte, dejte mu tam odběr. A hlavně i like. A hlavně i like. On si tam dá stejně sám like. Fakt jo. Fakt jo. Já mám to mokrý. Počkej. A tě na ně zazumovala. To bude to samý. Ano, oni to nejde z toho oddálit.